na Praze 1, nežiji tak dlouho, žiji tady asi něco kolem roku. A bydlí se mi tady krásně, máme tady krásný výhled a mám hlavně skvělý spolubydlící. Všechno mám blízko, plus vlastně studuju tady na Malteřském náměstí konzervatoře na Dejla. Takže tam mám opravdu kousek. A všechno je hnedka za rohem, je tady spousta krásných restaurací, kaváren a pokud nejsou zavřené, tak je ráda navštěvuji. Co ta korona doba, co vám ubrala, co vám vzala, nebo co vám případně dala? Tak určitě mi vzala práci, ale zároveň jsem se díky tomu uvědomila hrozně věcí, že nemusím tolik spěchat a mám prostě na všechno takový svůj čas a vlastně i tu práci si člověk může najít jinou a zjistí prostě, co má třeba jako prioritu. Což předtím jsem si nebyla tolik jistá, tak teď to vím. Ono to bude znít asi trošku blbě, ale priorita jsem já. A vlastně kvůli třeba i té práci člověk nemusí vlastně až tak strašně prostě spěchat. A tím, že si na věci dá čas, tak to má potom i třeba jiný výsledky, které jsou kvalitnější. Já mám v plánu se svojí kapelou nahrát nějaké šanzony, primárně teda píseň, kterou složil Petr Ožana, vynikající klavírista, vlastně i zpěvák, skladatel. A vlastně ten napsal nádhernou píseň, jmenuje se Anna Karenina, a to bych si moc přála natočit, takže hned až bude trošku možnost, tak půjdeme do studia a tady tu skladbu nahrajeme. Mě teda osobně už to chybí strašně, protože mám hrozně ráda společnost a třeba ráda právě chodím tady vedle do besedy na barování se Sandrou Novákovou a Filipem Raimontem a pak na různé koncerty a přednášky. Něco, nějaká pravidelná scéna, kde teda vás můžeme vidět? Tak pravidelná teď samozřejmě ne, ale jinak jsem hlavně v hudebním divadle Karlín, kde hraju Sestře v akci, v Sherlocku Holmesovi a dalších. A pak třeba v divadle Semafor, který je tady kousek Davicí, což je taky super, že to mám blízko vlastně odtud. A tam vlastně hrajeme, nebo teďka respektive máme připravovanou hru. Jmenuje se to Nižní Novgorod, takže hnedka, až to bude možné, tak bych vás chtěla srdečně pozvat do Semaforu na Nižní Novgorod.